No, jenom malou chvíli na to, aby jsme opět zmobilizovali své síly. Jiří Cígler, ten rozhodně neměl při soutěži jedno z přeží na úrovni tří hvězd dlouhé prostoje, protože byl více na kolběšti než mimo něj a vybojoval první druhou příčku, tak v první řadě moc gratuluju, jak jste si to užil? Děkuju, no až na to počasí celkem dobrý, koně udělali radost, takže spokojenost na všech frontách. Jak hodnotíte ten dnešní parkour, který si pro vás připravil stavitel? No, přišel mi poměrně náročný na to, že začátek sezóny, tak mohl být trošku takovej příjemnější. Co říkáte na účast, která se nakonec sešla, ono přece jenom těch odlášek bylo velké množství? Odlášky překvapily, protože podle se tomu přihlášených to vypadalo pestřejíc, ale aspoň něco se sešlo, těch pět, není to moc, ale jde to. Vy jste neváhal nad tím, jestli nakonec jet do Slatian nebo ne, když přeci jenom ta předpověď byla jasná, vločky, které se na nás sypou a budou asi sypat celý den? My to máme tak daleko, takže by to byla škoda nevyjet, zároveň chceme do Kladrub za 3 týdny, takže je to takový dobrý trénink. Oblíkli jsme vyhřívaný bundy a vyrazili. Jsem nahrál na další otázku, jaké jsou plány celkově pro sezonu 2022? Kladruby a tam se ukáže, přece jenom tam je to mezinárodní úroveň, uvidíme, jak to koním bude chutnat, jak se zadaří a podle toho uvidíme, jestli budeme se orientovat ven nebo na český závody a tak. Tak přeju, ať se dál daří. Děkuju.